Čau. Nazdar. Jsme tady nebo nejsme, co? Vidíme se, slyšíme se. Nazdar. Čau, ahoj. How you doing, my bitches? How you doing? Čau. Je právě tolik, kolik je, přátelé, kamarádi, 20:00 a jsme tady dneska u docela zajímavého streamu podle mě, protože konečně, přátelé, konečně to vypadá, že na 99,9,9% dokončíme toho vetřelce, přátelé, po půlročním snažení se, to vypadá velmi nadějně, ale ještě jedno tady říkám, hlavně pro Federika, čau lidi, vítám vás tady ještě jednou všechny teda a pane Federico teda, jak vidíš, kámo, nemám tady chat, protože teď jsem, přátelé, přilítnul asi v půl osmí, teda v půl osmí, asi v půl devátý zhruba. Jen tak jsem si udělal tady čaj, abych měl, a trošku jsem do sebe něco hodil, abych byl úplně čerstvej a najedenej a vůbec jsem nestihl to nějak jako pořešit, jo. Zkoušel jsem to nějak včera nějakým způsobem udělat, ale ten odkaz, co posílal Federico a ten chat, tak to jaksi nefungovalo, protože tento video je rok starý a to nastavení toho chatu je furt nějaký, se změnilo od té doby, že jo, takže to trošku s tím videem jakoby nesouhlasilo, takže jsem to prostě podle toho návodu nemohl udělat. Musím najít nějaký další návod, aktuálnější z dnešní doby, ne rok starý video, kde už to funguje dneska všechno jinak, že jo. Takže samozřejmě to nevadí za stolik, že jo, chat máte tam vpravo, vidíte ho normálně ve vašem chatu, že jo, takže nepotřebuje to mít úplně v tom, zatím v tom, tady v tom náhledu, že jo, v tom layoutu, takže do příště se vynasnažím to napravit a budu se snažit opravdu tam ten chat nějak nacpat, takže nazdar lidi, zdravím vás tady ještě jednou, čau Tuky, čau Deši, nazdar Federico, čau Matěj, čau Damisone, hello boys and girls, čau, čau, a já počkám chviličku, počkám tak 5 minut ještě, než tady se trošku uklidíme, čau Kube, nazdar Nulejfe, hello, vidím opět známé tváře, nezapomněli jste na mě dneska, jsem rád, přátelé, protože kdybych tady byl sám, že tak to je o ničem. Dneska nemám žádnou plechovku, mám tady prostě takovýhle luxusní čajík, přátelé, takže dneska žádný plechovky nebudou, protože říkám, hele, je 9 přece jenom, zítra vstáhnu docela brzo, takže musím být čerstvej, tak si říkám, dneska žádný energiťáky, dneska prostě si udělám tady výborný čajík, přátelé. Takže na zdraví, pokud pijete, tak je něco dobrýho, čau, čau. Když tak na zdraví Michaelovi, Michael, můj kamarád, říkal, že si koupil k dnešnímu streamu nějaký pivka, takže dobrou chuť přeju, kámo. Přeju dobrou chuť i Lukimu, který si dává játra, jsem slyšel dneska, takže přeju dobrou chuť i Lukimu a jeho játrům, ty vole. A vlítneme na to, ne, přátelé? Jenom by the way ještě chci říct, že dneska ten stream nebude asi úplně dlouhej, protože a poněvadž mám v plánu opravdu tu hru jenom dohrát, a konec, protože nechtěl bych nějak míchat ten stream dohromady, že bych třeba to dohrál za hodinku a půl, dám příklad, a potom hrál jinou hru, to by bylo blbý, chtěl bych toho vetřelce mít prostě jasně useknutýho, prostě mít to jakoby jenom jednu hru, abych to nekombinoval nějak dohromady, takže dneska uvidíme, jak to bude dlouhý, přátelé, záleží na tom, jak jsme daleko před koncem, já bych typoval možná tak tu hodinu, možná tak 2 hodiny maximálně. Takže dneska žádný dlouhý stream nebude, prostě dnešní cíl je jasně jenom to, že jednoduše a prostě to dohrajem a uvidíme prostě, jak skončíme. Necháme se překvapit, co říkáte. A ještě jedna dobrá zpráva, přátelé a kamarádi, pro všechny, a spíš teda pro všechny, co tady jsou, ne vovkaře, všichni jste vovkaři, že jo, takže pro všechny, kteří tady dneska jsou, samozřejmě vovko už dlouho nebylo. Z jednoho důvodu, protože jsem to neměl zaplacený, ale dneska jsem to, přátelé, zaplatil, takže s největší pravděpodobností si dáme zítra velký vovkařský stream. Uvidíme, jak to bude ještě stíhat zítra, ale zítra bych teda chtěl udělat velký vovko stream, takže kdo chce, tak se může těšit. Tuky buky, neignoruj tě, kámo. Čau Tuky, nazdar. Čus, co je cígo, jak to frčí, kámo, jak to frčí to je cígo. Dobrý je to. Takže streamek nebude nějak extra dlouhej, počítám tak prostě, až to dohrajem, tak to dohrajem, uvidíme, ale říkám, na 80% zítra velký vovkařský stream, to znamená pokračování tady s vlkem, klasika, prostě uděláme hodně práce, ale není to ještě úplně jistý, protože uvidíme, jak to budu zítra stíhat, jo, takže
když tak teda uvidíme prostě zítra, jo, podle pozvánky a podle času a tak dále. Já se pípá nějaký Facebook, Herdek Filek. Jo. Někdo píše na Facebook, nebudu to řešit a co říkáte, přátelé, jdeme na to, jdeme na to. Jinak hokej, přátelé, já to dneska nevěděl, že jo, já jsem to nestíhal, byl jsem v práci, takže jsem to jenom poslouchal přes jakoby přes vysílání ČT Sport a teda jako kamarádi 7-0, jako what the fuck, jako Norové se jako zbláznili, nebo jako co se stalo, jako to jako nehráli, nebo jako hráli jako rukama, nebo co jako. Teďkon jsem koukal ještě na internet, že Rusáci prej dali Dánům teďkon večer, jak hráli nějak 7-1 snad, nebo 8-1. Ty vole, to jsou dneska, přátelé, góly, ty vole, dneska to je šílenost. Začínám, Ameroku. Ameroku, zdravím tě, kámo, vítej tady i ty, polehliku. Čau, nazdar. A akorát začínám, přátelé, akorát startujeme, začínáme jeden bomby, takže já zhasnu, dám si sluchátka a let's do this. Jo, takže když tak, abych to shrnul, zítra teda na... No hele, Norové nejsou lamky, Norové nehrajou tak špatně. Takže dneska prostě ve Třelce dokončíme a zítra jdeme zase zpátky do vovkařských kolejí, takže zítra na... hodně procent, opět vovko, já zasnu, ale let's do this. Jako fakt nechápu. Hej, to je hnusný, co ta webkamera. Zítra už si dáme jinou, zítra už si dáme tu klasickou starou, ten můj telefon. Ne, mě to nelaguje, lidi. Opravdu mě to nelaguje, jako. Proč by to mělo mě lagovat, mi řekněte, jako jediný důvod. Řekněte mi jediný důvod, proč mě to nelagat. Že se to seká prostě vám, za to já, přátelé, nemůžu, protože opravdu máte slabý internety, tak prostě já s tím nic neudělám a už to odmítám řešit, protože už to začíná docela štvát, jako tady to furt, že vám to nejde, prostě. Já nevím, co mám dělat, tak si pořiďte lepší internet, nebo já nevím. Sakra! Ne, no stres, jako já nevím prostě, jo, jako to není prostě moje chyba, jo. Rozumíš? Přátelé, není to možný. Není to prostě možný a už to fakt nechci furt řešit dokola. Na každém streamu řešíme, že to prostě laguje. Přátelé, doporučuji koupit lepší internet, nebo já nevím prostě, ale opravdu já jsem tady v zelených číslech, všechno je v pohodě, takže nic špatně není prostě z mý strany. Chápete to už? Zítra hele uvidíme tu kino. Uvidíme. Jo, takže když takhle polehliku to, prosím tě, tady to DLCčko, já jsem na to koukal, a když se tady podívám do té hry, dáš si hrát a dám si tady, vidím Alien Isolation, klasika, že jo, prostě normálně jako hlavní příběh, hlavní kampaň, pak tady vidím nějaká posádka, poslední přeživší a režim přeživší, jo. Já si myslím, že tady právě od pana Deshirainyho, teda kecám, od Martina Šenyho, který mi tu hru půjčil, tak mám takový dojem, že to má komplet i s těma DLCčkama, jo, takže když tak prosím tě písni mi, jestli tady ty dvě věci, ta postradatelná posádka a poslední přeživší, jsou ty DLCčka, co si myslel. Pokud ano, tak počítám, tak třeba do měsíce si dáme ještě nějaký takový special streamek, kde si zkusíme to DLCčko, protože tady pan Polehlik říkal, že to má třeba tak hodinku a půl, takže by se to dalo krásně stíhat třeba za jeden stream, v obojí možná. Takže uvidíme. OK, takže já myslím, že můžeme začít úplně docela z hurta. Ne. Začneme z hurta, protože kdo byl tady předevčírem, tak ví, že jsme skončili u toho sympatiáka ve Třelce, který tam jaksi běhal kolem nás. Takže hnedko se vrhneme se do bitevní vřavy s Alienem, žádný pomalý... Jo, hele, už jsme tady, přátelé. A už jsme tady, kamarádi. Já ještě čeknu zvuk, když tak počkám tady chvilku, když tak smrkněte, jestli vám to teda běží všechno s tím zvukem v pariatke, jak se říká, hezky česky. Asi to je moc nahlas, že bych řekl, Takže dáme si tady zvuk a dáme si to ještě po půlku míň takhle, co říkáte? Jo, to bude lepší, ne, takhle.
To jsou ty DLCčka, jo, super kámo, tak to je pecka, že tam rovnou v té hře, takže tím pádem není co řešit a vlítneme teda na ty DLCčka, ještě máme nějakou pauzičku třeba tak po měsíci a půl, trošku dáme pauzu od toho vetřelce, to nehrajeme furt dokola a potom vlítneme na ty DLCčka. Jinak Punto si prosím tě na YouTube nestreamuju, protože už jsem to vysvětoval několikrát, jako chci zkusit Twitch, jaký to bude, uvidíme. Popravdě je mi ten YouTube příjemnější a sympatičtější, opravdu mám to radši. Ale prostě streameři a veškerá komunita streamerská se prostě pohybuje tady na Twitchi, tak proč bych tady nemohl být i já, že jo, když prostě tady se prostě streamuje, jo, na YouTube se nestreamuje, na YouTube se dávají videa a tak dále, ale říkám, i když to mám já radši ten YouTube, tak opravdu prostě streameři se pohybují tady, tak tady chci být též. Snad je to logicky vysvětlený, doufám. Čau Zonho, ahoj Zonho a čau Patko, ahoj Patko od chleba. Lidi, takže, my jsme nacházíme tady samozřejmě u saveu, kde jsme skončili předevčírem. Já fakt mám takový tušení, že jsme úplně u konci hry, úplně totálně, jako fakt tady nás dělí od konce pár okamžiků, takže uvidíme, jak to dopadne. Tady samozřejmě vím, že tady, když se takhle dostaneš doleva do těch dveří, tak si to mám ještě vžít paměti, že tady prostě krásně vlezeš a koho nepotkáš, hele. Jo, takže klička, klasika tady kolem kulečníku. Klička kolem kulečníku, borec zaleze do háje. Dneska jsem cvičil s Tomášem Lukášem, ten mi dal ty vole zabrat. Tyhle Tuky, ty máš takový příběhy, čověče, to jako s tím Hongkongem, viď, kámo? Pamatuješ si na tu aférku s Hongkongem, Tuky? Co, kámo? Já to nechci nějak rejpat, ale nechám to radši bejt. Co Tuky? Hele, nechám to být, nebudu tady nic řešit a jdeme teda pokračovat, si někam hneme, ne? Vovko asi teda dáme zítra, hele, Puntosy. To bych viděl spíš na zítřek. Hej, cože? Je tady vyčmuchal hajzlík, ne? Kámo. No dobře, tak mě zabil, nechám to bejt. Tak, dobrý. Dal mi teda za vyučenou. Hraj už, ty vole. Deši rozkaz kapitáne, jdu hrát, jako no problém, jo. Jakože no problém. Tak. Dneska, přátelé, jenom ten Alien, uvidíme teda, jak to bude, protože chtěl bych to prostě dohrát a konec. Ale nějak bych to dneska nekombinoval s ničím jiným. Tak, tady ho nechám teda projít, já musím samozřejmě na druhou stranu, že jo, teď on zaleze. Já tady zjistím, že to je zavřený, že jo, ty dveře. A takhle jo, použiju páku samozřejmě, pravý, levý, esko. Tak, no a musím dostat takový generátor, že jo, takže musím jít zpátky, samozřejmě tady po té chodbě, kde jsem byl minule, dostat se opět těma chodbičkama úplně dozadu a restartovat ten zpropadený generátor, přátelé. Je tady nějak moc kouře na můj vkus, bych řekl. Určitě, hele, Vovko každopádně, jak on tady říkám, byla taková pauzička od Vovka, malinká, takže se k tomu plánuji už od zítřka vrátit, dneska jsem Vovko zaplatil, takže jsem zpátky ve hře a Hearthstone. Co myslíš, Tuky, bude záznam nebo ne, co bys řekl, kámo? Co by si tak asi řekl? Hele, už jde sem, já se tady schovám. After evacuation,
No samozřejmě, že jo, to je jasná věc přece, záznam vždycky bude, že jo. To je prostě úplně pravidlo číslo jedna, hele, ticho. Prostě jakýkoliv stream já dělám přece, ze všeho je záznam přece lidi, ze všeho, já prostě bych bez záznamu netočil, mě to nenapadlo ani dělat streamy bez záznamu přece. Přesně záznam nebude, jako. Tohle je VIP. Hele lidi, blbne vám to, jo. Já prostě nevím. Víš, tak zkuste, hele, kdo vám to, komu to blbne, zkuste ještě dát F5. Refreshujete stránku a mělo by to být OK, tak uvidíme, zkuste. Čau Bírbo, nazdar kámo, hello man, takže zdravím tady Bírba, ahoj, naskočil na našeho rozjetýho vlaku. Ojojojojojojoj, tak ten, no ten mě cítí, že jo, to je jasný. No, konec, dobře. Wow, hele, tak tady fakt to asi bude chtít větší fokus, protože opravdu jde po mně. Mně to jede v klidu, že jo, hele, přesně, lidi, F5 na mobilu, to asi ne, ale lidi, fakt, hele, já to moc to nechápu a opravdu mě zajímalo. Hele, s Shadowplayem vůbec, spadko od chleba, když jsem natáčel se Shadowplay, respektive když natáčím Let's Playe, tak každý mu Let's Play natáčím se Shadowplay a vždycky v pohodě, žádný problém jsem nikdy nebyl, takže to se mi kámo nikdy nestalo, že bych se mi sekal Shadowplay. Ale teda, polehlíku, máš to v pohodě na tom telefonu, nebo taky se to seká, nebo jako jak? OK, zon ho, v pohodě, kámo. Mě fakt strašně vrtá hlavou, co jako prostě je blbě, že jako furt vám to nejde, jako, ale prostě myslím si, že to je prostě na vaší straně, jako já s tím nic neudělám. Máte prostě slabý internety, nebo já nevím. A u ostatních streamů to máte jako v pohodě, že třeba když přepnete jako z mýho streamu nějaký jiný, tak tam to je v pohodě a u mě ne, nebo jak to máte? Ty kokot! Ty si děláš prdel, ty vole, ouuu. Čau Sašo, ahoj, nazdar. Vítám tě tady, ahoj. Ne, já fakt jako nechápu, jo, a já už fakt jsem z toho úplně otrávený, opravdu. To prostě není stream, kde by prostě jsme neřešili nějaký vaše problémy, že vám to nejde. Buď to mě trolíte, že jako chcete, abych se vrátil zpátky na YouTube, nebo já nevím, jako. No vidíš, to přesně Damiston píše, hele. Je na tabletu, jedna čárka Wi-Fi a na pána prej, jo. Takže úplně v pohodě. Takže netrolte mě tady, že vám to nejde. U jiných je to v pohodě, jo. Nekecej, fakt jo. Ty vole, hele, tak já to ještě fakt nějak zkusím probrat, no. Já to ještě zkusím si zvolit plus a minus prostě YouTube a Twitche, ale jako mám 100 chutí se na to na Twitchi asi vysrat a jít jako na YouTube zpátky, jo, ale prostě furt se mi nechce, jako, tak jsem furt na váškách prostě, no, jako. Kvůli vám, kterým to prostě nejde, bych se rád vrátil zpátky, ale prostě já nechci, já chci na ten chvilku tady prostě ještě vydržet. Tak já, no, nic jsem nezměnil, kámo. A to ještě streamuju jako v nižší kvalitě, jo. To ještě streamuju ve 2500 kilobajtech, aby to šlo i těm, kteří mají právě horší internety. Ale furt to asi nepomáhá evidentně, no. Takže hele, zmáčknul jsem to nebo ne? Nezmáčknul, že jo, blbec. Musím jít zpátky, že jo. Jo, takže fakt jako chápu, že vás to štve, že na YouTube to bylo lepší, ale já fakt nevím, co s tím, no. Já chci být prostě na Twitchi, přátelé. Já chci být prostě na Twitchi, taky jako všichni. Já chci tady taky, ty vole, rozumíš? Každý normální streamer je prostě na Twitchi. A proč kovy jako jediný musel být na YouTube, že? Ale. Dobře, nechám se zabít a už fakt jdu hrát. Furt řešíme tyhle YouTube a Twitch. No přesně Bírbo, hele, zlatý Bírbo, ten má vždycky pravdu.
No že jo, přesně ty vole, já vím no, Deltis. Přesně tak jako, Deltis si, tady i Deltis má, říká, že má shitnet a stejně mu to jede v pohodě. Když tak, jestli koukáš Luky, Valentiáku a Michale, jestli koukáte vy dva, kámoši moji, tak mi napište, jak vám to schválně jede, prosím vás. Zkus motion tracker, jo jo, zkusím. Buď nejlepší streamer na YouTube, no. Já, no, mě taky napadlo, no, že bych se jako oddělil od Davu a streamoval bych na YouTube prostě jako jedinej, ale... Ale uvidíme lidi, necháme to ještě být prostě a nějak to prostě pořešíme později. Tak, dobře, jo. Už jdu fakt rád, takže tady restartuju generátor, jasná věc. OK. Teď to spadne všechno, jasná věc. A let's do this. Tak kde pak je ten Xenomorph? Tak, jako vy, fokus, tamhle je vetřelec, takže vzales nahoru, takže já se přesunu tam, kde jsem už jednou chcípnul dneska. Tam potřebujem, tamhle, toto okno, tam je ten generátor. Tam přesně potřebujem. Mě tohle to kolečko taky dřív dělalo na streamech, že tam takhle se mi to točilo různě u různých streamerů, ale... Teď mi to už nedělá nějakou dobu. Tak, teď on teda skočil dolů, tady ho slyším někde zase dupat. Etanol si vezmem. Ne. Tak deši to je jasný, že jo, tam streamuje hodně lidí, že jo, jako, ale... No uvidíme, hele, já to ještě fakt zkusím nějak probrat. Jako fakt už na to nám moc nervy, tady furt po každý řešit prostě nějaký, že to nejde nebo jde, takže asi fakt se na to vyseru prostě a půjdu zpátky na YouTube a bude klid. Tak, hele, já tady už jsem kousíček od mýho cíle, takže... Takže, hele, tam je, no tak to je výborný, no. Nechtěl bys, kámo, zalíst nahoru? No tak pravidelnost streamu bych klidně udělal, že to takový problém není, ale problém je v tom, že tady prostě málo lidí, že na YouTube mám třeba 100 lidí a tady třeba 20, že jo, takže Twitch mě bere jako malinkou rybu. Tak, hele, super, zales nahoru. Jo, vylez tamhle někde, tady je safe, že jo, tady je safe, ne? Dobře, to jsem docela i chtěl, jako jo, on někon zabije a já to loadnu. Já to loadnu a on už tam nebude, že jo. No tak to je v píči tohle, on tady fakt je. Oh man, tak dobrý no, teď jsem moc nevyšel. To mě moc nevyšel tady ten plán teda, dobře no, tak znova, takže takhle. Takhle, plamenomet. Výborně. Vypneme generátor. Teda zapneme generátor. Bych taky mohl, no, to střídat.
To je v prdeli. No tak ty vole, oh my god. Jako taky bych to mohl střídat, no jednou tak, no, ale zase to je taký blbý bejt jako od každého trošku, že jo, když už tak pořádně, že jo, něco dělat. Vypadni, běž pryč. Hej. Tak třikrát týdně to by šlo, že jo, ale průser je spíš s těma divákama, že jo. No prostě je to těžký, jako já fakt už to je, prostě každý stream to řešíme, jak furt dokola prostě a fakt mě asi dotlačíte do toho, že fakt se na to vykašlu a půjdu zpátky. Budete mít radost. Hele. Teď jsem úplně rozkoncentrovaný tady z toho prostě řešení Twitch, YouTube a se nemůžu prostě hrát kvůli tomu, jako opravdu super. Bomba. Hele, Federico nemám jako, nemám tam nic špatně nastaveného, určitě ne. Oh. No jasně, to bych musel točit Minecraft jako asi. Já to pak přijdu, Federico, v pohodě, já potřebuji tenhle chvilku času, já jsem dneska vůbec nebyl tady nějak, jako neměl jsem často jak nastavit, takže možná po streamu nebo zítra na to mrknu ještě. Dobrý, teďkon to uložíme. Přesně tak, jako. Už to neřeším tady ty problémy. Fakt, hele, upřímně, fakt se mi hraje. Poslední streamy prostě tady jsme na Twitchi, tak každý stream skoro kromě toho minulého to stojí za hovno, protože furt to řešíme dokola jak pitomci. No, jasně. OK, takže načneme předchozí pozici a uděláme to jinak. Ale Tuky, byť máš ten lepší internet, ne, jsi říkal? Máš ten novej, ne, internet? No, škoda no, prostě, já nevím no, co s tím mám dělat, co rač. Tak jo, Luky. Ach jo. Já jsem z toho fakt úplně otrávený, fakt, opravdu jako. Jo, tak co mám teda s tím dělat teď opravdu, mám to jako vypnout, nebo co mám dělat do prdele, fakt už. Nemám jít na YouTube teď, hele, jako to rychle dát na YouTube ten stream, co říkáte, co myslíte? Víš co, no stress, já prostě dneska už to dohraju tady, jdu hrát a prostě komu to nejde, tak bohužel dneska, komu to jde, tak jestli chce, tak ať zůstane, budu jedině rád, ale dohraju toho ve Třelce a nazdar prostě. Ty vole, fakt, já už to mám nervy, ty vole, jako opravdu. Ale tak hele, po dnešku asi fakt jako na to seru a příště dáme na YouTube a nazdar. Ten Twitch asi zruším prostě úplně a nemá to smysl.
Tak, nebo nějaký progres. Takže vetřelec je tamhle, samozřejmě vlezem mi sem, takže já půjdu tady doleva za... Já půjdu tady doleva za ten, za... Za ty stroje se schovat. Čuskovi, čau, ahoj, ahoj kámo, nazdar. Tak, super. Nemáme rádi Twitch, no. To já taky ne, jako fakt. Já jsem z toho fakt úplně nasraný, opravdu, jako fakt mě to sere. Jsem úplně bez nálady teďka, ty vole. Je prostě furt to samý, ty vole, dokola. Já prostě, mě vrtá hlavou fakt, s čím to prostě může být. Já prostě nechápu, jak je to možný, prostě. Nechápu to prostě, fakt, už mě to fakt štve, opravdu. Hele, teď je za mnou, to není špatný. Tak to uložím teď. Oh, tak ne, tak se schovám, počkej. Takhle by to nešlo. Tamhle je, hele, tak počkej. No děje se to, že prostě furt tady lidi řeší, že jim to prostě nejde, já prostě nechápu, jak je to možný. Mám tady v OBSku všechny čísla zelený, všechno je prostě v pohodě. A furt se nám to prostě seká, já to prostě nechápu, jako. Oh my god, ty vole. Dobře, uděláme jednu věc, jo. Frederiko, mám na streamu nastavený HDčko samozřejmě, ne full HDčko. Nazdar Bruno, čau kámo, jako ty vole, fakt úplně jsem z toho dojebaný, opravdu. Mám úplně z toho chuť ten stream prostě vypnout dneska, fakt jsem úplně nasranej, ty vole. Omlouvám se lidi, fakt je to seré a to je prostě na hovno tohle, jako. Takovou, ty vole, tak jsem se těšil, ty vole, jak jsem prostě přijdu, ty vole, zapnu stream, vole, a všechno je v prdeli, ty vole. To je fakt, ty vole. Já taky nevím, jako. A fakt, hele, říkám, asi dobře, po dnešku opravdu konec a příště už prostě YouTube a seru na Twitch prostě. To je prostě asi prokletý a tady fakt asi nám ty co dělat, nebo já nevím, vole. Ty vole, tak... Hele, tamhle je zádama ke mně, že jo, borec, takže... Opravdu, fakt, asi vracím se zpátky na YouTube, protože tohle já, to bych se tady fakt zbláznil, přátelé, každý den takhle, nebo každý dva dny, tři dny tady furt něco řešit, fakt, to prostě nemá smysl. Ty vole, fakt. To nepochopím prostě. Tak, vystřel. No teďko ne, příště, teďko to už dodělám tady, že jo, Sašo, ale příště půjdu na YouTube opravdu. Před už jako, nechci tady furt řešit takovýhle nesmysly, že to nejde nebo jde prostě. Akorát fakt prostě hlava nebude proč, jako. Proč? No já už taky jako si chystám skočit z okna, protože už fakt nemám nervy, jako. Nemám na to nervy prostě. Furt prostě, ty vole, není stream bez toho, aby to nešlo prostě. Jo no, kámo. Oh.
mě cítí, že jo. Tak, tady počkám, schválně, on zaleze. Pak vypnu ten generátor. Člověče, ale víš co, ještě řeknu jednu věc, jo. Mě by fakt zajímalo, jestli náhodou to není fakt tím Twitchem, protože nastavení mám pořád stejný, já nic nedělám jinak, všechno je pořád stejně, jo. A minule to Tuky mu šlo a dneska mu to nejde, jak je to prostě možný, jako. Čau Morsíku, ahoj. Jo, já mám nastavení pořád stejný, prostě. Ten Twitch je prostě prokletej a nepřeje mi to, takže tady prostě nebudu asi, no. Zalez, kámo, zalez pryč někam, běž někam zalíst. Uhuhu. Pane Vetřelec, nechtěli byste prosím vás jako někam zalíst už? Jednou za čas. Jo, protože jestli oni třeba nedělají to, že pokud nemáš ten partnerák a seš obyčejný user jako jsem já, tak vlastně na to serou, že jo? A dávají se jakoby záležet jenom na to. No je to možný, no, je to možný. Hele, fakt OK lidi, jako já fakt jsem se jako asi tak trošku jako rozhodl, že to asi nechám fakt bejt tady a nechám prostě budu zpátky na YouTube. Pane Vetřele, zalezte někam pryč, prosím vás, jo? Schovám se někam. Nebo víš, co je ještě možný, že je třeba špatně, že jsem nastavil jako v tom Twitchi tu Prahu. Nebo v tom OBSku, schválně, ale lidi počkejte chvilku, uděláme jednu věc, jo, vydržte, já to přepnu. A jsem tady zpátky za minutku, jo, vydržte.